Tak ahoj všem, dneska na můj Seat Leon Petev přidám takový malý zlepšovák, protože mám rád takhle SPZ-ku bez toho vošklivého rámečku, kde máte buď reklamu nějakou, nebo autoservis, nebo prodejce, tak mám rád našroubovaný značky přímo do nárazníku, ale někdy je to docela problém, protože se vám může trošku hejbat na tom nárazníku. Koupil jsem teda nový šrouby, pěkný, snad vydrží přes zimu, ale tím, že je to nasazený na ten nárazník, tak se to trošku kýve a to by mělo teda zabránit tady podložka nalepovací. Je to originální díl z e-shopu Škoda díly za 50 korun, takový ten pěnovej materiál, jedna strana nalepovací na nárazník, pak to půjde krásně. Tak, musím se podívat. Velikost pod značku je skoro přes celou dílku. Dá se to zaříznout, pokud máte kratší SPZ-ku, což u nás moc aut nemá, ale to nevadí, ta možnost tu je. Takže si dám SPZ-ku, nalepím na nárazník a snad to bude teda lepší. Určitě to vzhledu prospěje, bez toho rámečku velkého, širokého, plastového, mně se to nelíbí, takže proto taková malá změna. Je určitě potřeba ten podklad na to lepení vyčistit, odmastit. A jdeme se podívat teda tady na ten materiál. Tak já to nastříkám přípravkem na odstranění hmyzu a umyju. A klepí to opravdu hodně. Tak přidám teda značku. Tak teď SPZ-ka, no, poznávací značka drží na místě líp. Takže je to super věc, za 50 korun máte teda hned dva kusy v balení, na předek, na zadek. A ještě tady je kód, kdybyste to chtěli někde hledat podle kódu. Podložka pod SPZ. Takže i vzadu samozřejmě nasadím a lepím. Tak jo, to je dneska všechno, odebírejte moje videa, zase příště, ahoj.